startovat z Línky. A ty letí domů taky, že? Linky, jasně. Ty letí domů a potom přijde... Čmelák je nahoře, vidím ho Štefana, jestli ho tam čeká. Janouše, Láďa, Štefan. Takže tady nám startujou kluci, kteří nám tady simulovali útok na ty balonky. Poučíme se s tím, kluci, ahoj. Ahoj, Zlínko. Ahoj, Zlínko, domů, pomalinku. A podívejte se doprava, tam je připraven Z37. Láďa Janoušek. A jeho zemědělský stroj. A už jede. Tady uvidíte, to je jeden taky z dětků, to můžu říct, protože ten mě neslyší. Tomu je taky 70 a víc pomalu. A uvidíte, co všechno s tím strojem, který byl hlavně vyvinut pro zemědělskou činnost, tak uvidíte, co s ním dokáže. On dokáže při práškování, při nějakém postřiku, minimální výšce a minimální rychlosti, tento stroj byl taky využíván potom k rekreačním letům, to místo těch nádrží a vzadu, co byly v Nojivu nebo Prášníku, tak tam byly dvě sedadla, dali se tam dát pasažéři, kteří se vyvezli. Musím vyříct novou kýdlo. Potom je všechno to nekoupili z nádrží, že si dělali. No, vyzdali z Nojivu a posadili a do toho to ne. Potom je to rozdělalo. I regulární. Úplně nový Texasky. Úplně nový Texasky. A já si myslím, že jako včera Láďa nám předvede taky let na jednom kole. Já si myslím, že včera pršelo dost, veď, to nemusí kropit. Včera pršelo jako pěkně, tady jako nás to spláklo někde 7 večer. A dneska nemusíte mít strach, dneska začne pršet daleko dřív, jak skončí letecký program. Na radaru je taková věc, je to si nevím. Někdy okolo 5. hodiny začne. Jinak minimální rychlost tohoto letounu je 77 km v hodině. Maximální podle typu, který byl, bylo až 217 km v hodině. Posádka je jednočlená, jeden pilot. Láďa nám zamává pěkně. Rozpětí tohoto letounu je 12 metrů, delta skoro 9 metrů a na výšku má celé 3 metry. Hodně. Pozor, vypadá to, že mu něco asi tam sedělo, člověče. Víš se? Tam někde zmizel, já mám takový dojem, neslyšel si ten brum do toho, nebo... Já mám takový dojem, no to snad ne. Dámy a pánové, vidíte někde Láďu s tím čmelákem? Vypadá to, že mu asi vysadil motor, tak doufám, že za chvilku nám zavolají s věděním, někde bezpečně přistál. No, tak napadá, když mu vysadil motor, proč bezpečně nepřistál tady na letišti? No, protože mazal někam tamhle dozadu a to máš otázka chvilky, no, že je to kouzace. Co to je?